Do prdele ten kill feed! Čau, pečko. To je nudy. Ty pičo! Ahoj, ahoj pálíku, dobrý večer. Nazdar, čus, čus. Čau, čau, hele, teď jsem to restartoval. Bude to 20 proti 20 plus ty, nebo jakože... 19 plus streamer, no. Yes. Jaký tým? Teď je to jedno, hele. Jo, jaký tým? Hrdio, asi se hodíme teda kamerušky papír nebo něco? No, jak si hodíme takhle jako virtuálně kamenušky papír? No, napíšeme to jakoby prostě třeba k tobě do chatu, že jo? Půjdeš k sobě do chatu a napíšeš prostě kámen nebo nůžky nebo papír a odešlem to na teď. Aha, dobře no, okay. U tebe v chatu jsem, jo? Ke mně v chatu, jo? Dobře. U tebe v chatu. Tak 3, 2, 1, teď. Do píči! Krásný, ty vole. Takže já si vybírám tým, ale já si vyberu obránce, což jsou modrý. Budete se mlátit mezi sebou, to se mi hodí. Určitě. Určitě. OK, tak jo. Takže 3 mapy, první frontline, druhá skirmish, červení za Herdina, modří za Hedyho. Teďka se mutujem, good luck have fun, Hedy. Tobě taky kamaráde i tvé armádě. OK, let's go. Ty vole, tohle jsem ještě nehrál. Tuhle mapu zrovna na frontlineu, nevadí. Let's go chat, je to tu, je to tady dámy a pánové. Vyberte si svoje klasy a jdeme zabírat body, OK? Hedy modrá, pája červená, je to tak? Zabírejte ty modrý body. Zabírejte to, držte se spolu, čekejte na sebe. Musíme dobít ten hrát, OK. Jedem. Nahoru na zdi, všichni spolu. Ne, neběžel. Musíme spálit tamhleto. OK, tohle musíme spálit, dobrý vědět. A kde jsou torče? Všichni za mnou, k vlajce. Bojujte na vlajce, zaberte to. Kurva, už přišli. Do prdele ten kill feed. Kurva drá ten killfeed, dobrý v pohodě, zabili nás všechny naraz, tak všichni naraz zase může mít. To tam mám prostě hodit, nebo jak to je? Yes. Tyvej, nám zapalujou tu věž, to nejde, ne? To nejde. Ty pičo, už jim to hoří, chlapi, už jim to hoří, ty vole, jak svině, let's go. Dobře, zkusíme to jinudy. Ty pičo. Aha. No pojď si. Já si myslím, kámo. Let's go, jsem tady, hoši, jsem tady. Pojďte. Přesně tak, umlaďte ho zmrda. Berem to, všichni na point. Podívej, pojď, no máme to. Zabrali jsme to, GG. Pěkně, jdeme dál. Let's go. Ty pičo, dobrý, ale máme to, oni to můžou zabrat zpátky. Ježíši Kriste. Ale dobrý, měli jsme to, můžeme to mít i znova. Cink? Čau, pečko. Pečko tam koukal, ty koko, co se děje, vole. Počkej, oni nám můžou zebrat tu Siege Tower, děláš si prdel ze mě. Kámo, já mám 2-6 a jsem čtvrtý nejlepší z našeho týmu. To je seriózně v kundě, jako. Do píče, mi a to promiň, to jsem nechtěl. Kurva, mi a to promiň, to jsem kok. Do píče. Tak dík, soráč, mi a to kámo, prostě zbloudila balista. Zbloudila balista přiletěla, brácho, soráč. No tak, hoši, zaberte to zpátky, pojďte. To je takovej sráč, dobrý kámo, já jsem tam blokul o nějaký vozík spíčenej. GG. Skirmish tam určitě půjde líp. Kejčet, řezva jako svině, vole. Rozsekejte ty svině, kdo by tam předtím, my jsme vyhráli. Obkličte vždycky obkličte a rozsekejte, to je ono. Teď je tady Scotsman. Čum, jak se točí, ty vole. Kurva fix. Je tam dal dozad gaming. Ty vole, hezky kámo, hezky. My máme vyšší levely, no. My jsme trénovali, ale zase na druhou stranu, no. Tak jako je pravda, že jsem si vzal nějaký velký levely ke mně do týmu, ale je pravda, že my jsme i trénovali, čet, jakoby, chápete? Nevím, no. Je mi docela líto teď, ty vole. 12 seconds later. Čistka svině! To je ono, kurva, to je ono! Počkej, tady není regen žádnej. Čum na ten masakr, ty vole. Oh.
Já se dojebu, fakt, ty vole, mě je zle. Ty mám vohlu to, kámo, já potřebuji slyšet normálně ten... To je ono, jak se řežou krky, chápeš? To je ono, vole! Petr, ty krámo! To je ono, drž, ať se držej, ty vole, dobře se drží, ale epoušek, kámo! Co ti jebe, epoušek se držel do posledního drchu? Já jsem měl si zeptat hedíka, jak moc bude hrotit ten výběr, no. Fakt nenapadlo, že on si tam vybere všechny ty lidi, co vidějí na Twitchi kategorii Morda a řeknou si jo, moje oblíbená hra, co hraju 5000 hodin, ty vole, konečně, celý svůj život jsem se připravoval na to, až to bude nějakým způsobem důležitý a relevantní. Jakže se jmenuje ten streamer, Hedy2k? To je jedno, hlavně, že si zahraju. To je ono, Péťo, pak! Péťo, kousej, vole! To je ono, Péťo, dělej, vole. Chceš vidět krev, kámo? Toč nebude jediný, co zůstane na něm červený, kámo, to oblečení. Bude od krve, vole, chápete, tak jsem to myslel. Jako řekl jsem to blbě, ale chápeme se, jo? Kámo, borec má hlavě čevelin. Chudák. Že ty hledáš výmluvy, to nejsou výmluvy, to jsou fakta. Prostě jsem podcenil výběr svých bojovníků, nechme to tak. Páje se nasmějou. Kámo, Páje nemá šanci, no. Ale já jsem mu to psal předtím. GG's. Kurva, já proti tobě. Počkej, já tady musím odklidit sračku nějakou, která tady leží, vole. Jak sračku, není to moje mrtvola náhodou? Ne, to je někdo, kdo tady naběh předtím do ringu. OK, tak jo. Kámo, jaký direkt jsem dostal. No. Aspoň jeden bot vám vybojuju. Tak jako vždycky, když jsme se potkali, tak většinou jsem vyhrál já. To je pravda, ale jak říkám, hele, a tohle to bylo jakoby krásná ukázka toho, že vždycky tam byl nějaký aspekt, který mi prostě překážel, rozumíš? Buď to mě hitli tvý, nebo bylo málo místa, nebo něco. Ty, když konečně to byl právoplatný duel, tak klasický Pivl Shell normálně byl zahrabán do cementu, který tam byl na zemi. A jo, spíš mi řekni, kdy přejdeš Minecraft do hodiny. Počkej, do 2 hodin snad ne. Ani hovno, kámo, už do hodiny je easy, do 2 hodin je sračka. Děláš si prdel, já se to v životě nedělal ten speedrun. Poslouchej mě, Pavle, víš, jak to bude? Já ti přesně řeknu, jak to bude. Ty to zkusíš jednou na streamu, řekneš, že ti to nejde, že jsi v tom totální sračka. A celou noc budeš hrát Minecraft, dokud tom nebudeš dobrej. Až to skončí tím, že budeš v top 10 normálně z celého světa. Vždycky to tak funguje, kámo. Po každý to tak funguje, když je, kámo. Jako věcičku, ty jo, ty to nejvíc upotíš, vybíráš si tam úplně největší frajery, co ti tam přijdou, protože jsi zahrál Morda, založil jsi server, ty vole, úplně největší upocence v životě. Říkáme tomu komunitní turnaj, a ty tam máš naverbovance z lidí, kteří prostě tu hru viděli poprvé. To úplně nás tady rozsekáte, protože já vyberu lidi na random. Ale já jsem ti to psal včas, tohleto! Já jsem ti psal včas, že budu mít hráče, že mám server a že budeme... Já jsem myslel, že budeš mít hráče, já jsem nevěděl, že budeš mít profesionály, ty vole, když oni normálně se tím živějí, ne? Oni prostě půjdou spát a druhý den ráno prostě půjdou do svého gaming houseu a půjdou hrát nějaký turnaj o peníze v tom. Poslouchej, Pavle, přípravu si měl stejnou, mohl jsi si taky nabrat stejný lidi, říkal jsem ti, že to budu nabírat takhle, vysral ses na to. Hele, neříkám, tvůj chat to hrál dobře, ale prostě vojevůdce seš na píču. Jo? Hele, pravidla zněly jasně, rád tě uvidím u Minecraftu, zeptej se Checklouda nějaký tipy, já jdu.